Areál Ponávka se rozkládá na místě bývalých brněnských škrobáren mezi ulicemi Dorných, Škrobárenská a Masná, čímž také navazuje na areál bývalých městských jatek a na budovu funkcionalistické masné burzy z roku 1924 od architekta Bohuslava Fuchse. Zelenou osu areálu tvoří říčka Ponávka, podle které celý areál dostal také název. Výroba na místě dnešního areálu Ponávka byla zahájena v roce 1844, kdy zde vznikla první chemická továrna v Rakousku Hochstetter a Schickard. Na přelomu 19. a 20. století byla výroba rozšířena o výrobu vodního skla, boraxu, sulfidu sodného a dalších chemikálií. V roce 1922 byla firma vyhodnocena jako nejlepší a nejlépe vybavená škrobárna v Československu. V období první republiky se zde vyráběly také tiskařské barvy a lepidla na bázi škrobu. V průběhu druhé světové války měla firma 450 zaměstnanců a po jejím skončení byla znárodněna. Po určitých peripetích se ustálil název brněnské škrobárny. Výroba zde probíhala až do roku 2000, kdy byla postupně ukončována, až nakonec skončila úplně. V roce 2005 celý areál koupila firma CTP Invest, která jej postupně rekonstruuje, revitalizuje a doplňuje o nové budovy dle návrhu architektonického ateliéru Studio 8. Rozloha všech budov areálu je 62 000 metrů čtverečních, je zde zaměstnáno přes 2 000 lidí a působí zde kolem 70 klientů. Například firmy ABB, Global IT Center, Siemens nebo startupy jako je Flowmon Networks. Mezi nové objekty patří čtyřpatrové kancelářské budovy s vnitřním atriem. Jejich fasáda je řešena z režného cihlového zdiva zdobeného vrubořezem, což je typický výzdobný prvek industriální architektury poloviny 19. století. Cihlová fasáda také odkazuje k holandskému původu majitele areálu. První nadzemní podlaží je věnováno kavárnám, restauracím a krytému parkování. CT boxy jsou naproti tomu objekty o rozloze 800 metrů čtverečních, které jsou určeny hlavně pro malé a střední firmy. Jsou složené z kanceláře, showroomu, skladových nebo výrobních prostor. Jsou řešeny jako jednoduché jednopodlažní architektury v kombinaci skla a kovové fasády. Podél vodního toku uprostřed areálu se nachází klidová zóna obsahující relaxační prostor, venkovní sportovní hřiště, ohniště na veřejné grilování a také zelenou volně přístupnou plochu navrženou holandským zahradním architektem Lodewijkem Balionem. CTP tento prostor nabízí nejen svým klientům, ale také široké veřejnosti. Na klidovou zónu navazuje areál bývalých škrobáren, ze kterého se zachovalo několik budov z konce 19. a počátku 20. století. Budovy byly rekonstruovány a adaptovány současným potřebám nájemců. Jedná se většinou o stavby kombinující režné cihlové zdivo s omítanými plochami a slouží částečně jako kancelářské, ale také jako skladově výrobní objekty. Studio 8 zvolilo k vizuálnímu sjednocení nátěr ve světle šedém odstínu s tím, že byly zachovány kromě stavební podstaty také původní detaily, jako jsou velkoplošná ocelová okna nebo výzdívky z luxferových cihel. Tato část areálu je přístupná také z ulice Dornych. Nejnovějším přírůstkem do historického areálu jsou výškové stavby domek 1, 2 a 3. V současné době je již v provozu domek 1 a zbývající dvě stavby jsou před dokončením. Budovy domku mají sloužit jako nadstandardní ubytovací prostory formou kolejí a apartmánů. Domek 1 je 13-podlažní budova se 159 pokoji a více než 300 lůžky. Jednotlivé pokoje jsou vybaveny sociálním zařízením a kuchyňkou. Přízemí je určeno nejrůznějším společenským aktivitám. Je zde k dispozici například společná kuchyně, která umožňuje komunitní život formou společného vaření. Dále je zde společenská místnost s biliárem a klavírem nebo také posilovna. Po dobudování domku 2 a 3, které budou obsahovat stylové apartmány a podzemní garáže s kapacitou 100 parkovacích míst, by měla v jejich okolí vzniknout i komunitní zahrada. Domek 2 a 3 budou mít po dokončení certifikaci BREEAM Outstanding a certifikaci WELL Gold. Domek 1 je certifikován BREEAM Very Good.